Jedeme! Co blázníš, je pryč! Dokáže to. Ne. Dobrý. Jo. Proč jste to nevzali po mostě? Tamhle jeden je. Ty mlč. André, jak to vlastně dokázali? Je to prostě šofér, to každý neumí. Na co sakra narážíš? Moment, já za nic nemůžu, byl jsem jen spolujezdec. Byla to jediná možnost. Jak se nemočit? Modráte, nech si ty keci. Měli jste novýho Porsche a hned si vyletěli ze zatáčky. Hele, André! Co je? Je to jen voda.